Dámy a pánové, já vás musím přivítat u nejvíce připraveného streamu historie. Nejvíc chaotické sešlosti, kterou jsme kdy kurva dělali. Vítejte u kolem stolu hashtag 2,1.8. A mám tady 4 svoje hráče, který mám chuť podřezat. Schovka bude v neděli. Co jsem provedla já? Kolektivní vina. To je zakázané. Ne, vyber si, může to být misogynie, jako, nebo něco takového. Vyber si, máš tady jako možnost. Fucking hell. Na to jsem starý. A to tady máme někoho, kde je starší jak královna Alžběta. Ano, loltrola. Heli je o pár rokov mladší. Ne, Heli se mnou byla v Mezopotámii, prosím tě. Ne, já jsem viděla ještě, jak se staví pyramidy přece. No, to je ještě před Mezopotámií. Mně se líbilo, že tenhle ten koncept jsme poprvé prubli a jenom ty píčo, ono to funguje u toho TFTčka, super, jsme pokece od jedničku. Podruhé jsme zkusili Nexus Blitz, to úplně nefungovalo. Ale jsme si řekli, že zkusíme TFTčko znova a ono to zase nefunguje, já nevím, jako to je úplně v jsem hovoril, to kreslení bude fajn. My jsme to už měli 2krát. Jo, ale jsi tam jenom nebyl. Mně se zdá raz. Ne. Ne. Pri Nexus Blitz tuším nebylo. Mělo být. Mělo. Já se pamatuju, že jsem vždycky u toho hrál Genshin. To je možný, že jednou jsme kecali hodně na Freefall, že jsme prostě jako hráli a kecal každý hraje něco jiného a každý kecal o něčem. Ako ono, keď sa pozrieme loltrolovi na tu obrazovku. Počkej, snažím se to naladit. Počkat, myslíš to po mečice? Ne, bylo to, prostě bylo jednou kolem stolu bez tebe, směš si s tím. Počkat, a po druhý bylo? Protože já si nepamatuju, že by byl už. U Nexus Blitzu. To mělo být kolem stolu 1, protože to první bylo kolem stolu 0,5. Tam jsem asi taky nebyl. Je to možný, no. My tě jako hodně nezveme na ty normální akce. Jo. Pohodě, zveme tě ale stále častější jako Tomáša. Ten tam byl, ale u toho tečka 1. Čau, Tome. Jsme s Tomášem vyrovnaný 1-1. Ano. Ale nezveme ho na tie naše, jak to pekne povedať. Prosím, ne. Nebudem to radši spomínat. Já vždycky trpím, když musím jako hostovat tyhle ty věci jako moderátor, takže prosím, ne. Kamo, jasné, ako prvý nahý skočíš do stredu. Vždycky. A loltro hned za tebu. Každopádně mám sponzora. Já si nemyslím, že... To je jedno. Sponzorují nás oříšky, které aktuálně jim. Ne, ty sponzorují jenom tebe. Já mám neznámou fialovou čokoládu. Já mám chuť se zastřelit. Zase. Já taky. Kdy to bylo prvýkrát kvůli Vírikovi? Ty nemůžeš držet hubu, Dámy a pánové, každé NPC v mé historii, které jste kdy viděli, se jmenuje od teďka Virik, zvykněte si na to. No my jsme si už na to zvykli. Já to říkám lidem. Každé silnější NPCčko, pozor na to. Ale... Musíš přehodit scénu. Já na tom pracuji. Nebyl Virik jako náhodou jednou taky slabý, jako level 1 Wizard? On se už narodil jako level 14, minimálně. To jsem to je level 89. 192. Proč mi to tady funguje, tady ne? To je. Já jsem Čestu. To jsem já. Aha. Já už vidím problém. Záznam okna 9 je moc vysoko. Nevím, co se tu děje. To je jedno. Ale v pohodě mi taky ne. Neboj. Takže dámy a pánové, na dnešek dokonce máme i nějaký plán, který doufám, že z nějakého procenta aspoň kurva vyjde. Nevidíte celý TFT a vidíte všechno, co je důležitý na TFT a zajímavý na TFT. Samozřejmě, pokud bude někdo šedej, zkuste mi to říct. Tak, očividně. Máme nějaký témat, který já jsem jako hodný člověk napsal do Spelljammeru.
který jsem se psal, ty, který jsem tam napsal já, ty, který jste napsali vy, samozřejmě můžeme trošku odcházet od našich témat, ale je to dneska taková ta standardní kecačka, já si ještě musím zapnout chat na telefonu. A úplně na začátku, v rámci tohohle, ať se naladíme na takovej ten vibíček tohohle všeho a ať mě trošičku se uvolní jako hlava od přemýšlení, protože to je vždycky pain, tak tady máme kompletně prakticky epizodu 36, což bylo zničení Xerisu a následky, které to přineslo postavám. Vím, že někdo z vás měl deprese kvůli tomu jako postava. Třeba Levira. Vím, že to měla Trix hodně. Dra byla potom jako velice šťastná. Já vím, Dra miluje, když může zabíjet děti. A ano, umřely děti v tom eventu. Spíš zachraňovat svět, ale to je jedno. Aha, každý tomu říká jinak. Příjemné s užitečným, že? Nějak tak. Scénka funguje, ne? Už. Ono to má být v tom malém okně, pozor, my máme být ty hlavní spotlighty tady dneska. My jsme ty zajímaví. No. Mluv v jednotném čísle. Tak já jsem tu ten zajímavý. Ne, Lotro je ten jako zajímavý. našem čísle máš mluvit. Řekl jsi v jednotném a říkáš pak našem. No jako, ne v tvým. 3-5 šampioni by měli Výborně, být kdo se zachránil můj mentalitu. Profesionální hru ve svém životě a žena se Proč mě by to nedotkla od robil? roku 2005. Nevím, je to zlatíčko. To byly cecky mojí matky čirou náhodou. Nebo jo, ti Poslední potom dobou zničí. očividně žijete z větší části z mé výplaty. Ano, žijeme z té výplaty, děkujeme. Jenom RP. Nám nic nedával. Nedávám, no, ty si nezasloužíte. Jak se tahle hra hraje? Těch by mě zajímalo. Je to házet úplně na random, to je jedno. No tak jako to je klasika samozřejmě, každý títičku. Country jsou hodně silný, ale ne, že to budete stavět. Jasný. Ne, že to budete stavět, já který už to dávno postavil. Kdo je silný? Já? A nikdo. RP ano. Je silný asi jako párátko. Ach jo. Já fakt jako tohle je chaos a bolest Nemáš pro mě. Děkuju. Na to, že je upír, tak je dost slabý. Takže očividně přistanete v Mokřadech na Safarelu. No, já bych se chcel dostat k prvej téme. Prvá téma je prakticky konec Xerisu a aktu 1. Jako v základu v těchto věcech, pokud se o tom bavíme. Tak v tom prípade myslím si, že by si chcel od nás asi počuť hlavne, že jak to naše postavy No brali. jasně, tam jakoby hlavně jako se bavíme o tom jako jsou to následky zničení hvězdy, jako na někoho byly některý, na někoho byly žádný, ale v základu se tam jako přinesly nějaký skrze celý ten Tak ono dosť to zobralo Trix, keďže ona nemala byť tým ani moc spojitá. No jasně, jako Trix to skytá jako nejvíc, no. Potom Levira prakticky zničila časť vlastnej rasy, sice to nebolo priamo od nej, ale chápeme sa? Zničají No, největší nepřátelé. Ona to bere Jo, tak no. jako tak nějako, že ona podnítila někoho, aby se obětoval za ní, aby zničil vlastně slunce a zabil tak jakoby část její rasy. Plus vlastně vyhleděl jakoby rodiště draků do toho. Jo, tam se stalo jako hodně věcí, tam umřel Garganhael, umřeli tam draci, Zodar. Jakoby, Zodar. No, Jako Takže jo, jako- umřel docela dost lidí, jako v rámci To- toho všeho. trochu jí to semlelo, no. Jakože, no trochu víc. Hlavně se Ako- furt neví, kolik elfů přežilo, že jo? To bola doba vlastne, kedy Berus dostal 2 body. Prakticky. Kvôli Ja. tomu, že umrel niekto dôležitý pre neho. Mhm. Tam jako... Tam šlo vlastně poprvé vidět, že jako lidi umírají a nemůžeš s tím jako úplně nic dělat, ale spíš si jenom vybereš, kdo umře. To je jako celý, někdo musel umřít. Jo, to vždycky. Záleží, kolik lidí umře, ale jako někdo musel umřít.
Jako prakticky v každém případě, když se o tom takhle bavíme. Protože pro zničení té hvězdy to chtělo, aby někdo umřel. To je docela nefér. Mě by spíš zajímalo, co by se stalo, kdyby jsme se na to všichni vysrali a prostě hej, jako prostě no tak bude zničený Toril a odešli bychom si prostě to. Tam bylo víc cest, než jenom, že byl zničený Toril. Jako Toril mohl mít o dost víc poškození dlouhodobýho, když se na to podíváš takhle. Ale jako to, že by byl úplně zničený, to byste museli občas jakoby být i extrémně kontraproduktivní, protože jste nebyli jediný v té chvíli. A jakoby museli byste se na to vysrat třeba od 16. sezení, aby jako o tom nikdo nevěděl. A furt by tam byla akademie, byli by tam jako lidi, ale tam jde pak o to, ok, zjistili by tu informaci, kterou potřebují, zjistili by, že musí zničit jako slunce. Záleží jako kdo by tohoto zjistil, jestli by to zjistil včas, jaký by to mělo následky v rámci tohohle. Ale jako kdyby byl zničený Toril, tak jako tam jsou jako hrozně spoiler věci, které já úplně nemůžu říkat, ale jako hodně věcí by se v té chvíli jako kolem kampaně změnilo. Například Drea by přišla o své kamarády na Tuernu, že jo? Jo. Jako o všechny, to by prostě jako lidi chcípli, no. A tam máš pak ten problém jako s tím, že by se unleashnuli věci a jo, jako ono by to asi nebylo úplně dobrý. Ne, podle mě by to byla zábava. No rozhodně by to hodně věcí změnilo do kampaně. Jako myslíš, že byste unleashnuli platinské věci? Jo, a to by asi bylo to nejmenší jako v rámci tohohle, ještě když se zničí planeta, že jo? A tak jako představ si, že prostě najednou když začne po zemi chodit Rakhalos. No nezačne chodit. Začne Nebo lítat. nevím. No, keď nemá kde chodit, no tak... Teda nevím, jestli by přežil zničení a vypadá celkem silně. Ono dost záleží, no. Jako spousta věcí by to přežila, ale nevím, jako všechny rozhodně ne, jelikož tam máš pak ten fakt toho, že jako on otevřený vesmír jako instantně jako tečka docela bolí. Plus jako vybuchující planeta, you know? Kamery, já vím, že teď šli do šeda, protože prostě jedinou věc, kterou to nepodporuje, opěcha. Takže tam by jako rozhodně chcíplo dost lidí v té chvíli. Se můžeme bavit jako o umření ekosystému v té chvíli. Jako dost jednoduše v rámci tohohle. Big shot. Oh yeah. Že tady se tam na case. Tak. A vlastně jako celý Xeris pak vedl k tomu, že Alu začal vidět bohy. Ano, nemám to rád. Jo, neužíváš si to, jo, teda? Hele, jako vidět jako 5 bohů denně, jako docela nudný. RP iba bohou? Ten Demon Lord byl bokem, no, dost. To bylo... To byla výjimka. Co prostě stalo nějak? RP, prečo si taký fucking silný? Já nevím, já stavím disko Dezlery, nevím, jestli to funguje, ale asi jo. Já stávám všetko, na čo príde. Já taky, tak jsem jako dostal diska, tak stavím disko. Ale jako jo, no, jako, hej, jako... Xeris má jako následky dlouhodobých, který se asi ještě skrze kampaň ukážou. Což někdo uslyší rád z vás teda, ale... Nikdy. Teda jo. Prej, jo, teda ne, a proč stavím Kaisu? A proč vidím bohy? Proč vidíš bohy? Tak protože s nima chceš jako vidět na jednu stranu, ne? Jo, každý se chce vidět s personifikací smrti. Ok, za to Raven si můžeš sám trochu. Za to druhý setkání s Raven. Ano, to jo, ale za to první ne. Za to první si nemůžeš, to je pravda, no. Za to druhý si můžeš kompletně teď, ale v té chvíli, jako. Za to druhý, teda, za to první si nemůžeš, tak jsme si to chtěli vysvětlit. Protože, hej, je trošičku pravda, že... Do toho prvního si trochu spadl, no. A neděj, že si ti to nelíbilo si s ní pokecat. Byla to chábrně, strašně si povídala. Věď, hrozně ukecaná, to je strašný. Tak já zkusím dělat něco takového. Já vlastně jako máš nejvíc zkušeností s bohama ze všech, to je pozitivní, ne? Já mám taky zkušenosti s bohama. Ne, takhle přijmi. Ne, až takto. Chceš chytit do klece? Ano.
To Na všichni konci víme. jak chytí Pokémon jménem boha. Ty vole, mi ani neříkej, že by teda chytila bohy, vole, to. Je to její plán? To je tvá noční můra. Ne, já vím, že to není možný. No to jste moc weak ass. Všechno je možný, když tomu věříš. Jo, to je takový to, láska je nejsilnější magie na světě. Ne, je to AK-47. Ale pokud jsi schizofrenik, tak ti to vyjde. Ne, Jo? ne. Pokud jsi schizofrenik, zvládneš zabít bohy. Ve svý hlavě, ano. Ano, zvládneš. Prostě, jak je tady napsáno v chatu, Dra není Trazin the Infinite, takže bohužel. Kdože? Někdo, kdo chytá bohy. Ve 40k, docela chábr. Takže jo, no, jako Dra bohužel, holy moly, nice, to actually se hodí. Pojď sem, ty budeš důležitější než on. A můžu zase rozdělit. A mi taky říkali. Nebyla pravda, viď? Co čučíš, Heli? Tady se jede disco. Jasný, chápu. Disco party. Jo, actually ano. Škoda, že ty disco bally nemají životy. To bylo ještě lepší v té chvíli. Tak já zkusím nakonovat Tarku. Tak. Heli, proč pozeráš na mě? Já tak Ono chytání bohů je jako složité a jakože nemožné v základu. Můžu chytit já boha. Ne, Proč ne? nevím. Nestačilo vám zničit hvězdu, jako je to pro vás malý achievement, jako? Je, Jo. jako. Prakticky jsme ji nezničili my, ale Gargonhail. Prakticky nezničil Gargonhail, ale prsten. Já bych No, se ale do ono této to moc ne. techničnosti nedostával. Proč? A tak jako Dra má velké ambice, jako třeba takový Napoleon. Jako malá je stejně, no. Jako napoleonský komplex u Dry, vidíme tam něco. Když tyjo, to dává smysl. To je geniální. Actually docela dost, no. Pane bože. Je tady něco, co je kapy, Edgelord. Dra bych chtěla být chaluhou. Ne, prosím, ne. Protože prostě být chalou je fun, velice fun. Nemůžeš být někým, kdo už existuje. A však máme víc chaluch, ne? Ne? Proč? Jenom jedna jediná. Originál. Protože máme jenom jednu chaluchu a ne víc. Já nevím, viděl jsi, tak asi to je ten důvod. Kurva drát. Jaha. Takže protože už jenom metagamy další nepovolíš. Já ano. Unlucky, já vím. Očividně, co pro vás byly ty nejvíc zapamatovatelné věci od té doby, co bouchla planeta? To nová sranda. Bouchla planeta. Hvězda. Slunce, A tak jako vzal to jednu planetu sebou. ne? Tak určitě asi zkouška věčných lovců pro mě, asi. To mě to je schození svatyně. Obojí je vlastně dost reasonable, když se na to člověk podívá. Z vašich pohledů. Každý ničí. Každý rád ničí. Ano. Pane bože. Mně se strašně líbilo potkat boha. Jo, jakýho ale? A toho třetího zprava. Bylo lepší setkání s ochránkyní nebo s Raven Queen? Hele, Raven Queen je taká příjemnější, ona aspoň nemluví a neposílá mě na posraný ostrov. Je pravda, že Raven Queen jako toho moc nenamluví holka, no. A dítě jako nepošle na ostrov, který tě vlastně může zabít. Ona ti dá pár vizí. No, který tě můžou zabít. Ale ona to je prostě jenom introvertka, to je v pořádku. Jo, prostě víš co, ona spravuje osud, tak jenom tahá za ty nitky hezky jenom. No říkám, ale jako pořádně nepošle prostě na ostrov aspoň. A tak jako, dala ti na výběr, řekla, že nemusíš.
nějaký ticho, potom co jsem to řekl. Jej, nemusíme. Let's go, otočíme to. A když už tam jedete, víš. Ne, když tam nemusíme, já sám jsem to řekl. No ne, no, Necháme tak to. jste to vybrali, viď. Ne, Necháme tak budeme mít větší čas na přípravu, nebral. Necháme to Etna prostě připravit a potom se otočíme jen tak bezdůvodně. To by bylo To už jste super. udělali, teď doslova to plánujete. Úplně, hele, mně se ten ostrov zase tak z dálky nelíbí. Víš ty co RPS, kdybyste se na to vysrali prostě, hej, mně se to fakt jako nelíbí. Já chci fejda. Proč? To tě najednou motivuje na fejdaru, to by mě zajímalo. Máme tam runu. Moju runu. Už tam nemáme runu, podle mě. Poté nejsou tam bohové, Jsou How do you fucking know that? nebo aspoň doufám. tohle jsou všude, ne? Já tě potom- hrozně zklamu, svatyně tam jsou. To je A jedno. ten chrámový potom distrikt úplně všude. Nihil tam má vzpomínky. No to je pravda, no, Nihil tam má vzpomínky. Ale nehlek teda. Dobrý. A možná to jsou vzpomínky o temném Virikovi. Temný Virik neboli Bolav, ano, toho máme v tématech taky. To je Albert. Albert, jo? Jak mu budeme říkat za týden? Já mu říkám pořád Bob. Tisíce men. Kým se nakonec stane? Podle mě to nakonec bude Virik. Samozřejmě. Tak už to je Virik. Držu. Se jenom prosím. přes jeden den se představí opět. Já jsem Virik, ahoj. S tím musím pracovat. Pravdě můžeš si za to sám. Ne. Bez tak podle mě Ano. ztratí paměť a jednou ho potkáme a my do ní bezdůvodně zaútočíme a on bude bez Povím, paměti. povím ti Ne, RP to jsem takto. Můžeš si za to ty, že si tam dal 2 Virikov. Jo. Jako jo. A my potom si myslíme, že každý druhý je Virik. Každý druhý Mně silnější. se líbí, že jakoby jste hrozně originální v těch jménech. Virik, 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 Virik. Měňte Kčka, Ička a Včka a máte jako milion kombinací Viriků podle nich. Ano, však já jsem to aj spísal. Já mám nápad na skvělý vašek, kde bude tak každý Virik, jenom jak se dá jinak psát. Úplně, já jsem Virik skupina. Hele, to je náhoda, já jsem Virik taky. Fucking hell. Že, a ty si ktorý Virik? S tvrdým či Ale já se píšu s Kčkom alebo Cčkom? O, martyr, to zní cool. Ne, že tím, co by to dělalo, ale tím, že mučedníci jsou cool. Beru si mučedník. On je skôr mučený, tam je rozdiel. Není mučený, kým by byl mučený? No, možná tak. PJom. Ježíš, zase tohle. Potom... ďalej, mám pokračovať? Ano, řekl si jednu věc. Dobre, PJom, potom nejakým ochráncom, prvým prekliatým, tieňom, skupinou. Jak mám- tě všichni skupiny jako šikanuje? Kdo tě ze skupiny? Jediný, kdo šikanuje nás všechny ze skupiny, tak je Nihil. To stačí. Je ne. Ne, jediný, kdo tady šikanuje, je celá skupina mě, protože musím fucking healovat. Já mám doslova useless, dal jsem v tomhle komletu víc damage jak všichni dohromady. Kromě Drej. Lebo ja som mal hrozne veľkú možnosť. A já taky. Já jsem fucking support. Víš, že supporti v D&Dčku nejsou jako supporti, já nevím, v jiných hrách. Chcem povedať, tvoje vyhováranie sa na to, že si support. Dostal si one shot v prvom kole? Já nevím, Dostal kdo- banishment v prvním kole. Jak rýchlo sa z neho dostal? Za koľko kvôl? Čož, ďalej vieme, A díky tomu? že Alu, keď dostane banishment, je to pre neho skôr výhoda. Actually it is. A díky komu se z toho dostal? Chtěl bych říct, že nejsem rád, že jsem se z toho dostal. To je My víme. jedno. Ale i tak. My víme. Nikdy
nikdo nic, oni oddělej Alua od skupiny. Tak já mám klid konečně. Jako, jo, ten management jako fungoval docela dost dobře, no. Valu prospěch, no. No tak samozřejmě. Tak můj management vždycky funguje v můj prospěch. Což můžeme se vrátit k tomu, proč ho tak často lidi na mě používají v poslední době. Lebo oddělený healera od skupiny. Jenom Ne, pak jako- padají unlucky concentration hody, co ti mám říkat? Od té doby, co se jako objevil v této kampani, jako ten banishment, tak se objevuje pomalu v každém díle. Není pravda. Ne, No není. ne, já vím, že není, ale pomalu v každém. Ďalej som rád, ako cestou to ide. Ja ako začínajúci DM som si všimol minulú epizódu jeden zádrhel. No na Išli konci, pod Rey. Z jakého dôvodu, prečo nevanšotli Dreju a instantne ju nezobrali? Protože jí A svázali. nezbrhli. Drea to chytře obešla. Tvůj nejchytřejší tah není zabít cíl, který nemáš zabít. Oni by ju nezabili? Bola by unconscious? Viděl jsi sám sebe? No ja som to sa one-shot. To je třeba metagame, ty nechceš postavu zabít, jí máš chytit. To by byl metagame, kdybych fungoval s principama s game mechanikama. To je metagame. Drea byla svázaná a měla roubík. To, že ten roubík porazila, bylo chytrý hraní. Zase to nemám punishovat přece. To je jako zase jako... Zrovna to mi nepřišlo jako blbý. A ono je vždycky lepší chytit jako lidi živý, než jako mrtví. Můžeš testovat, jako jestli jako nezabiješ, ale pak padne pár blbých death saveů a jsi v prdeli, jako. No a on potom už se jako nasrali ke konci, to jsi viděl, jako že celou dobu byly jako, že jo, chytíme jí živou a ti nemusí, ale potom už to bylo jako, taky chytneme. Tak to risknem. Jo. A nebyl to výchozí cíl, protože Driana podle tohohle logicky nemá být chycená mrtvá. No jo, chtějí mě živou a mučit. To je správně. Ano. Zasloužíš si to. Doufám, že si to užiješ. Ještě tam je furt jedna skupina a tot. Bude se bez klíp, jako se to bude zase vracíme. Oni se všichni smějou, než řeknu, dostaneš random 50 damage. Nemitigovaných, to pak bude zábava pro mě. To není zábavně? Kdo Deria dostane 50 damage? Jo, tak beru už za 40, 50 by bylo v pohodě. Tak dobrý. To je takový to se fuck chceme- around and find out, no. Tak šel se Drake sám zbavit, víš jak. Tak to já... Actually, Chceš mi vzpomínat, já můžu jí zabít večer? RP, pokiaľ by sme počítali to, jak dávali Berusovi dole zbraň, tak tedy to bolo 66. Nějakou zbraň. A je po mně. Co myslíš? Berusovi, keď dávali dole zbraň. To bolo aký damage? To bylo taky hodně, no. Ty vole, no. To bolo 66. No, tam si skoro lahl, ne? Tam som lahol. Jo, no, to bylo jako... Lebo si dal presne Berusové životy. No, to bylo taky dost, no, to si pamatuju. Ještě, No že ale jsem měl to, healer. že aký to bol damage. No, Nekrotik, jako alebo... Myslím, že to byl Fakt? prostě damage. No, Já mám pocit, že psychik, ale nejsem si jistý. Ne, psychik by... No nemohl ještě v té... Myslím, že to bylo něco jako nekrotik nebo tak, protože ti to doslova rvali jako z těla, že jo? Nemělo to být spíš nějaký jako force, když už to rve? Nevím. Tak force je... Magický force, že? Takže ne. Jo. Je to takový takže, jako... takže to bolo tiež dosť damage, si povedzme pravdu. A to nebyl kombat. Však nebol. Jsi byl v pohodě. Jo. Že jo? V pohode. Dá sa povedať. Já si myslím, že jsi byl úplně v pohodě. RP byl v pohodě, neboj. Berus je vlastne vždycky v pohode. Je, no já nevím, co si furt stěžuješ. Však já to nestih. V pohode, ja už som vonku. Som dostal rovno. To je jedno. Jako Berus dostává hodně one-shotů a tak je to jako... Tank. Tank. Tak práve, že to je tank. Tak to je, když za tanka si nezapneš prostě rezistence, no, tak asi vypadá Berus tenhle fight.
To je tak, keď proste berú si tam setka, popíja si to plné, tretie pivko a iba PUM! Všude hoří, je tma a beru se na to mrdám, bled. Jako bylo to těžké fight. Ja by som mal na teba skôr otázku ako na Diema. No. RP, čo si myslíš o tom, že tie žily, čo má Berus po tele, znázorňujú Berusové rany? Tak to je jako tvoje hráčská věc, spíš než DMovská věc. No ale že ty jako DM, čo si o tom myslíš? Já jsem rád, když hráči jako jdou in v těchto věcech. Lebo vlastne on má všade, kde by mali byť po správnosti jazvy, lenže tým, že on má chytín, tak jemu sa na tom chytíne to objavuje ako modro-fialové, tuším. By to malo byť? No tak je to tvoje postava, takže hádám, že to víš ty. Já už nevím, na jaké farbe jsme se dohadovali. Tak všude na artech máš růžovou, takže. Mě teďka napadla velice zajímavá otázka, na kterou se musím zeptat jedné postavy. Sure. Hoď to sám. Kde to je ten soubor, kde si píšu otázky? Prej, zabil by si dítě, pokud. Dvojte, že? Ano. Za A, za B, za C, za D. Že Berus zabil by si svoju sestru, keby toto... Ne? Kdyby že to ale vylečilo pokiaľ by zničila Nie? Že a čo by si urobil, keby sa o to pokusím ja... Zabijem ťa? Ty odpovědi jsou hodně jednoduchý na tyhle otázky, no. A tak Berus nepadl v jednom z nejtěžších fightů, což bylo, že jo, spát tý. Svatyně, že jo, v tom. V Astrálu, jak jste ničili chrám. Jo, tam nepadl. To nebyl nejtěžší fight? No, pro některý retardy jo. Dobré. Dobré, pre některých. Myslíš toho... víc, actually, jako, protože tam jako bylo hodně zajímavých rozhodnutí. A ten fight mohl být nejtěžší, kdyby to byl fight, takhle. To jako bait fight, tak to je jako brutálně těžký. Tak já keby mám rozhodnout, jaké byly nejtěžší fighty, tak toto byl nejtěžší. Ber to od konce Xerisu. Berem. Tak za mňa najťažší bol tento, čo sme mali teraz, a druhý najťažší boli koboldi. Čo koboldi boli docela easy. Pokud času som strávil healovaním. Budu si healet leckou. Aspoň vidíš, jak se cítím. Ne, až já bych za ty bonusovky neměl co dělat. Tak preto ja som s RPM riešil aj jedno healovanie, určité. Neviem, či môžeme povedať. Tak to si ne, ať si to představíš potom, stejně to máš ještě docela daleko od toho. Let's go, porazil jsem Lotra. Ja ti napíšem, čo myslím. Já vím, co myslíš. Já vždycky vím. Oh shit. Já se jenom těším, až tu cápku, kterou máme zachránit, bude muset zabít. Jo, na to těším. Ze všech nejvíc. To bych byl evil. Ty seš. Já vím, co myslíš. Kámo, prostě představ si, že zachráníme typku a ona už prostě krsnutá, že zabijte ma radšej, lebo sa so mňa stane niečo iné a prostě v tom momente na nás namierí meďa seka. Je to klerik. Namíří palce. A čože je to klerik? Doslovne to ovládlo Celestiala. To bylo něco jiného. Easy. Sú tam úlomky stromu sveta. Nevieme, na akom sú stave. V dobrém, mám na ně nůžky. Oh, bože, ne. Zahradník přišel. Jo, Safarel bude v tomhle jako fun. Já vlastně můžu počít Berusovi nůžky, ne jeho bonsai. No jasně. Amo, Berus si požiča a zrazu začne to tam strihať a zrazu...
Čo tu robí tá skurvená vrana a prečo je väčšia ako ja? Vyčí jak leverénu. Oh můj bože. A ten Berus. Kde sa premenil do vtáka? Personifikace. Ach jo. The pain and suffering. Tak ne, Berus by to normálne oným. Kamo, že by ten strom bol naozaj živý a proste Berus s tým Minecutterom. A ten strom... No Mario nebo Luigi zvuk, když umírá. Proste s tou nekrotýdíkou. Neboj, to bude v pohode. Já to nic neudělám přeci, ne? Co by se nejhoršího mohlo stát? A to prostě ten mrtvej strom. Je toho byla poslední šance, jak obnovit strom světu a ten Berus upsích. A ten Berus, ktorý tu díku využíval na krájanie veci do jedla. Máme dost věcí, které můžeš jako... Že ako ja keď som tie chapadla z toho krakena krájal, neboli ešte hnilé. A proč bychom chtěli vypěstovat nový strom světu? Některým lidem záleží na světě, ne jak Dreje. Jo no. Náhodou Dreje na světě záleží z vás všech nejvíc. A tak proč by teda nechtěla nový strom světu? Ona teda neví, co v tom světu je totiž. Je pravda, že Drea o tom ví úplný hovno, no. Ze všech postav tady ví Drea asi nejmíň pomalu, no. Tak strom svetov, však to je proste stromček. Takový velký. maličký. A co dělá? Přes pár plání se roztahoval, no. No už nic, tak víš co dělá teď? Nic. Nic, no. Přesný popis. Ale jako rád bych jako se naučil používat jako strom světu. To je škoda, jste 1000 let trošku jinde, no. Víš, jako trošičku, no, minuli jste dobu, no. Aj. To bylo v roce minus 150. Pro vás, no. Pro tu jedenský, kvůli který musí mít jiný kalendář, protože jsou retardovaný. Jo, nemáš zač. Ach jo, zasraný tu jedenský, ach jo. Mohli bychom tu také řešit všechny kalendáře. Ne, většina lidí používá normálně klasický vlastně udělaný kalendář, protože to je jednodušší. Ale my na Brale používáme bralský. No, to je předělaný fejdarský brosore. Zrazu. Ne. V rámci obchodu je jednodušší používat jeden kalendář. Kedy sa tam stretneme? No vtedy. Fejdarský, bralský alebo torilský? No dáme ten normální a to je? No právě, to je jako hrozně na hovno v obchodě jako toho dělat. Protože to nedělá. No tak dáme torilský, ale my nepoznáme torilský. Prý, to je jaký, ty vole? Jak který? Můžeš nám ho rychle popsat ve 20 slovech. Ne asi, prý, ty vole, jak to mám udělat? Takže to jako úplně nejde, no. Ale vzhledem k tomu, že Tuer neobchoduje s nikým, jakožto zaostalá společnost, tak tam to můžou mít takhle. Aha, jsou zaostalí. Nejsou zaostalí. Jsou. Pokud neobchoduješ jako moderní společnost, tak to je trošičku... Proč Tuer neobchoduje? My chceme zachránit svět, co? Ja chcem povedať toľko, že moji lesní koboldi, ktorí žili v drevostavbách, na ostrove, ktorý bol niekoľko stoviek kilometrov od pobrežia, chodili a preplavovali sa, aby mohli obchodovať. No, Tuer, no, víš jak. Ale tak jako Tuer by obchodoval jenom ne na jejich území. Tím pádem neobchoduje. jo, na jejich, jakože jako na Tuernu, že by neobchodovali. Jako to jsou mě prostě, hej, přijď za náma na ostrov, když to ti to dáme, tak to ne. A tak na Valionu, tak jako. No tak to ti instantně docela nulifikuje jako značnou část obchodu potom. Ja neviem, Heli, prečo to toľko zdržuješ, už prehraj. A plus by jako pojďme si říct, jako co Tuer bude exportovat, jako. Pojďme si říct, že už mě nebaví Šišky?
Šišky. Tak to je hezký, že budou exportovat šišky tu Ern. No čině, jsme se také dostali hezky k Torilu, tak... to nás dá k druhému tématu. To je průzkum Torilu a vaše dobrodružství na něm. Myslím si, že a Heli by sme sa chceli ešte vrátiť tej predošlej, že čo by sa stalo, pokiaľ by nevybuchla tá hviezda. Tak vybuchne Toril. No jasný, Dobre, ale ale čo by jako, to jaký znamenalo následky to by to mělo, tak já jsem Čo se by na to to znamenalo ptala pre nás ako hráčov a celkovo pre... Absolutní shift kampaně do Calamity, kdy je to dost brutální hardcore a přežíváte kalamitu. Jej. Asi by teda spáchala sebevraždu. Ale Takže neboli by to by sme... mělo i pozitivní věci. Ale nemohli by sme byť ten moment pod ochranou elfov? Tým, že by sme im nezničili tú hviezdu a prakticky stali by sme sa tými... Myslíš ochranou elfů, když nás doslova zradila ta cávka? Tam Tak by jako se ano, ale- byla ochrana jako neutralita, jako jestli se o tom můžeme bavit. Ne, my chceme ochranu. Tak to už nezjistíš, to je hodně co kdyby, víš co, ta planeta žije a to slunce ne. A můžeš tady Zaxe dali, jestli ještě žije. Tak komu sa chce hľadať? Můžeme jí poslat sending, čau, jak se máš, jak jde život. Ináč fakt, presvedčíme Nihila, aby jej poslal čau, ako ide život. Prostě random jenom a uprostřed letu na Safari. Ty vole, zavolej se dali, jak se má. A aspoň zistíme, že či ešte žije. Žiješ ještě? A pokiaľ áno, jak sa máš? Ide to? A My sme ona akurát jenom, na... kdyby My sme žila akurát víc. na Torile. Prežil. Jsme tady máme souřadnice, přilej, dáme, zafelíme. Zafelíme jak za starých čias. To úplně není úplně geniální za mě teda, jako vaše skupina dělá hodně stupidních věcí, ale kdyby ona žila a tohle by byl váš rozhovor s ní, tak ty vole. Tak vsadí na Safari, ale no. Kámo, a ta trik s ňou zahodíme, uvidíme. Jako doslova jsou jednodušší způsoby, jak se nechat zabít, jako. Ne. No, treba s Olafom. No. Ha, neřekl Virik. Let's go. Dobře, to je temný Virik. Alebo môžeme proste doskočiť z lode, lol. Jo, jako teď můžete, jako v gravitaci planety prostě skoč dolů. Ty můžeš, jo. já přežiju. To je true, no. Ale tak nemusíš přežít. Můžeš si vybrat, že nepoletíš. Ja mám stále padák, pohoda. Potom hoď si dexterity, A teď jenom safe. skáču do Tarkeských moří. Jo, prosím tě, jak jsi letěl, tak tě trefila zóna antimagie, takže tvůj padák je v píči. To se stává? Jo? To je normální. Jo. Prostě jen tak, hej, tady je antimagická zóna. Na To jsou bouřky. Ale ja verím, Doporučuji že... do toho nevletět, protože vaše loď pak udělá Ale ja verím, že Máme... Berus by skočil do vody a prešiel by to rovnako ako ste v Minecrafte. To je super, Taky, ale taky jako uneseš pár Tarkeská moře jsou velmi hluboká. Stačí ti jenom jeden blok vody a přežiješ pár. Já vím, ale tam nejsou většinou jeden Alebo blok. Cauldron. A uneseš tunu zlata. Berus neunese ani kilo. No tak vidíš. Tak máme vyřešený ten problém. Náhodou, Počkej, on pokiaľ by nevie- išlo o Neunese ani to zlato, kilo, jo. Unese. Jaj. pokiaľ by išlo o zlato, Berus sa stáva velice silným. Ano, Berus najednou unese 10 kilo navíc. Takže dohromady to je Berus- 15. To je Protože se motivace. náhodně objeví v ruce Levery Bag of Holding. Že ještě jednou co? Beru se, se náhodně objeví v ruce Levery Bag of Holding. A to je Zlato. queer. Ty myslíš Wingwear za prvý a ne? Dík, mora. Že WTF, kam zmizal moje Bag of Holding? Ten Berus jenom bere to zlato, jo. Že, Můžu podotknout, že to je počkať. pořád náš Bag of Holding. a kde je tá 500 kilová tabula čistého zlata, ten Berus? Je všetko moje! A ten back of holding, který mu pak vybuchne v ruce.
bych se ho mohla pojistit, že? Ať mi ho neukradne. Pojistit? Kdo ti ho pojistí? Dobrý, česká spořitelna, chcete něco pojistit, prosím vás, back of holding. Ale říkám, důležitý podotknout, že to je pořád náš back of holding, ne tvůj back of holding. Ty už máš svůj, tak drž hubu. A to nikdo neví. Nikdo. Prosím, chci si pojistit. A to tam není. Prosím, chci si pojistit svůj život. A komu vyplatíme částku, jakmile zemřete? Berusovi. Mě ve posledném životě. Tak to nefunguje, madam. Důvod? Naserte si. Jo. No očividně, jako ono u Xerisu se moc nedá bavit o tom, co by se stalo, kdyby to nevyšlo. Protože v té chvíli tam jsou i spoilery, který bych musel říkat. Jako věci, které nevíte, které by instantně vzali efekt. OK. Jo, ale prakticky bychom jako měli jako apokalyptickou kampaň najednou. Let's go. Jej. Takže by potom vzniklo, nechcem hovoriť presný názov, lebo nerad robím reklamy, ale bolo by to jak D&D show, ktoré už Heli hrá jedno. Ne. Protože by neexistovalo nic. You know? I know. You don't know. Do you? Ten KDA. Ale prečo by nastala až taká apokalypsa? Len preto, že vybuchol Toril? Alebo bol zničený? Nevím, taková hlavní planeta Federace třeba. No Veškerý bože, obchody skrze vesmír. O bože. To není tak důležité. A Wingwir by se nikdy nepotkala s Inasem. To by byla ta tragédie, ano. Ano. No ale nestretla by si sa s ním, takže by si nevedela, že niekto taký existoval. Pravda. To by byla ta tragédie teprve. Ano, největší tragédie. Až na to, že vůbec. Prý kde je i nás, žádný i nás. Já jsem retardovaný, nevadí. My víme. Jo, se to včas stává. To se občas prostě stane. No ale vrátím se teda k mému předchozímu tématu, které jsem chtěl vytáhnout. A to je... Čaukapi. Ty máš ale hodně tam tenčů. A to je moje téma, který se týká vašeho průzkumu Torilu. Vlastně jako Drea prozkoumávala svou domovinu, tam to není tak zajímavý, protože Drea jako věděla, do čeho cca jde. Bylo to zábavný. Já jsem myslel, jako, že to není jako zase jako takový wow, prostě víš, jako do čeho jdeš a jenom jako koukáš na ty věci, které čekáš, že už tam jsou. Ale Alu, Gwir a Beros šli jako do kompletně nových lokací. Mhm. Takže... Zábava to, no. Z vás dostat slova, to je občas složitý. My víme. Jednou z těch lokací byla Kaskara, kde byl teda Alu solo. Jo, to byla úžasná lokace, no. Zůstal bych tam. Protože to tam bylo bezpečný v rámci mezí. Přesně. A jo, jak v rámci mezí, ta Kaskara byla bezpečná docela. Protože mě někdo nehnal na ostrov plnej smrti. Ty sám jsi tam vybral jít, proč to furt dáváš? A proč furt říkáš ostrov plný smrti? Protože Safarel. Jo, Safarel zní nejvíc. Safarel se to jmenuje. Ty jsi si diktátorsky určil, že tam půjdem. Ne, No, to řekla Levira, pozor na to. To řekla Wingwir za prvý, protože jako ona řekla první věc, co jí napadla, že někam letíme, protože ona jako byla ještě tak nějakou... Jako v té chvíli jste měli dvě možnosti. Jedna z nich jdeme zabít Krela, druhá z nich jdeme na Safarel. No, jdeme zabít Krela potom, co jsme dostali totálně na prdel, a druhá jdeme na Safarel. V obě zní úplně strašně, máš pravdu. Ale ta druhá zněla líp v podání toho, co oni vědějí. A tak jako on Safarel, ty víš, že Safarel není jako absolutně Demon Lord krajina. Není. A potom ten Demon Lord tam. Není tam Demon Lord. Fakt Zatím. Zatím RPG. A to je přesně jako ta budoucí lokace a to bude další. Přidat Demon Lorda.
Hele, jakmile bude další kolem stolu, tak se povíme 100% už v té době o tom, jaký byl Safarel. Doufám, že to nebude jakoby konec kampaně v té chvíli, protože všichni dost umřeli. Ne, to bude dřív. Věřím tomu. A hlavně věřím, že Safarel, já vím, že Safarel není jako, žádná lokace není čistý zlo. Až na peklo. A tak já tam v tom totiž nebyl rozhodně. Nebyl, no. 9 pekel tam jsi nebyl ještě. Ty jsi byl v Abyss. Je to vydalo stejno. To je jiná z Outer Planes. Ne, Abyss je horší. Vždycky mi podpořit, že? Tuhletu otázku chci jako skipnout, protože to je otázka, kterou vy si všichni užijete, tu třetí. To budou diskuze, jako co si k tomu dostaneme. Dostaneme se k tomu za chviličku. Jasně, jak by přesně vypadal Spelljammer, kdyby jsme neuspěli, tak v té chvíli máme apokalyptickou kampaň, že jo? To jsme se bavili. Chceme probrat kombat, kde vidíme chyby a co bychom ji spravili jinak. Těch kombatů bylo docela dost. Těch kombatů bylo docela hodně za tu dobu. Takže jako myslím si, že tam máme jako na probrání spoustu věcí. What the fuck is this shit? To je otázka od Senatorice, takže bych klidně začal, aby z ní začal on. Tak já už som trošku nakusol túto otázku predtým. Že... Se zakousl do ní. Áno, velice rád. No, že prečo nešli vlastne vtedy priamo po tej Drey, to si vysvetlil. No, ale ďalšia vec. Oni nevěděli, oni neměli jako novodobí informace, oni měli informace z doby 100 dem. A to Drá neměla behersky jako nějaký náramek. Jak? Kvôli čomu? Todd alebo po novom, jak vieme, Lefanzo, či jak sa volá? Tohle Farso se jmenoval celou dobu a víte to celou dobu. Neviem. Pán Lefarso, odkiaľ, podľa čoho vyberal najväčšie problémy pán Lefarso? Ty vole, tam bylo jako, fakt jako tuna věcí, podle čeho on vybíral. Ale jako bral to jako hodně logicky, no, či chvíli. A jako Berus byl problém v tom prvním kombatu, že na sebe držel Minotaura a to. Čak, ale ten Minotaur byl nejmenší problém tam. Čistě z jeho analýz prostě, jako seš jejich frontline, tak to bral. Že jako utíkači nějak u ní vyřešej, protože jako 100% skočí do okna, nebo se dostanou do nepříjemné pozice, což se stalo. Ale jako ty jsi byl prostě jako nepříjemný ve více faktorech a rozhodl se to řešit, no. Proto si jako vybral jako tebe jako jeden z fokusů. Nebo oni, že jo? Podle informací, co dostali. Další byl například jako Alu, že jo? Jako hrozba jako healer. Jo. Jakž tak dává smysl. A Gwir byla taková jako jenom takový jako OK, tohle by mohl být problém. No, tak jasně, ale Gwir skočila na vlastně, rozptýlení, takže... Oni, no jakoby ona chtěla zabavit toho Ankylosaura, protože nevěděla. Jeho práce byla zabavit vás, no. Jasný, ale jakoby oni ještě ani nevědí, co ona vlastně dělala na tom, že jo? V tom Doomspaceu. Když to... Ne. To je právě ono, že jako tam byly jako některé informace, které jako věděli oni předem a podle nich se tak nějak jako řídili, ty kokot morde. A... Takže podle toho oni jeli. Naštěstí neměli nový informace. Jako, oni neměli moc nový informace. Bohužel, z toho, co vy jako hráči víte a co nevědí vaše postavy, trepeři ty informace mají. Protože na ten celý fight koukali. Takže trepeři budou mít informace z tohohle fightu, když proti vám půjdou. Takže Berus už nebude hrozba? Takže si řeknou, proč po něm šli, kurva. Ale teďka zase si řekneš, že oni nebudou se zase fokusovat na Beruse a potom dá jim Berus na píčku. Ano. Pravděpodobně. Takže Berus už nebude hrozba. Jo? Ten Berus jenom mydli. Ten Berus, ktorý za 15 životmi vypol som vám 1,5 človeka.
Zase teďka otázka, po kom by šli. Alu. Paluovi. Alu a jako paralyzovat Dreu ideálně, nebo jí prostě jako zkusit dostat do stavu, kdy se nebude moc vůbec hejbat. A veľa svetla. Už vedia, že svetlo. No, zaučí vedne, jako logicky. A to jako z toho poznali, však ona se jenom zneviditelňovala. Verím, že tu runu viděli. Podle mě to poznají. No, mají tam určitě mágia. Maj no. Aha. No a ještě Todd s tým jeho očkom prostě, čo vidí neviditeľnosť. A to tam nebyl. Škoda. To chilluje. Ja verím, že Todd by sa s Berusom velice rád porozprával. Mal by Berusom určite dosť inteligentnú... dosť inteligentne by sa vedeli porozprávať, na rozdiel od našho maga. Čož Alu je tiež, není priamo mag, ale je tiež spellcaster, ale maga máme jedného. Neviem, koho priamo myslím, ale... Nevím, koho myslím. Oh shit. Neboj, za chvíli budeme mít víc magických userů. Fakt? Jo. Koho? Třeba Leveru, která bude castit runy pomocí pera a bude moct zapalovat knížky. I'm afraid, wow. Co udělala Levera? No jako ono prostě... Knihu. Co udělala Levera? Zapálila polínka a hodila to po něm. Oh ne! Báča, heli, to čo bolo? Prečo som dostal práve one shot? Kde zmizli moje... Protože já To se bude dít, až ona bude volat tu knížku. Proč dostal one shot? Hej, já rozdám svůj magický itemy normálně a bude z toho větší sranda. Někdo bude stříhat někdo bude stříhat strom a vyvolá vránu, další bude zapalovat knížky. Ano, co jsou ty nůžky? No, můžeš si ma stříhat Můžeš si stříhat stromy. Víš, jak je to Warfit? Ale ne, v mé cestě je strom a najednou v ruce nůžky. A ten strom je v hajzlu. Ano, umí to cut down, co to jmenuje. A ten Berus bude prostě ten svoj oný ostrihávať, že Alu, prečo za každý keď strihnem objaví sa pri mne ešte väčšia vrana? To je normální efekt, Berusy, stříhej dál. Já ty nůžky nemám. Proč pokaždý, když tím střihnu, tak se ozve takový klapnutí, až moc hlasitý? To je v pohodě, Berusy. Moc silno striháš. Moc silno stříháš. A proč nad tamhle tím týpkem vidím, za jak dlouho umře? Proč u Drej je 5, 4? A prečo sa to furt odpočítava? Důležitý podotknout, že tohle to neumí. Tohle neumí, jo, pozor. Ja prečo ten týpek má minus 320? Proč zrcadlo já mám minus 5? No, Berus by tam mal skôr minus, tak... Pokiaľ by to bolo nad ní, tak by to bolo tak minus 70. True. Ale byl by to cool, kdyby to uměl. RP. Ne, neumí to, fuck off. Ale umí to stříhat stromy, viď? Ano, ale máš ten problém, když rychle cvakneš 3krát po sobě. Počkej, ty nůžky se nemůžou otupit. Nevyužiješ to, že ty nůžky se nemůžou otopit, že ne? I will. Ja by som to využil. Na strom, môžem strihať. Na stromček, vieš? Jo, chápu. A proste... Tá bohyňa na mňa bude pozerať. Is he retarded? Kurvený bastard, o čo sa pokúša? A ten Evenku jenom, to je retard. Prostě bohovina vás jenom kouká a říkají si what the fuck? Kdože se na nás kouká? Kdyby se na nás koukají bohové, tak jenom what the fuck, proč stříhá strom? Počkej, oni se na nás Jo, nedívají. kdyby se na nás koukali bohové, tak to by byla prostě podle mě
úplně skvělá jako nějaká show. No, bylo. reality show a Big Brother, vole, koukáš na bandu retardů v lese. To je úžasný. A ten Peru s tím boncem. Prej, mydli. Prej, já mám strom. Nemůžu. No, you can't. Yes, I can. Jestli mám trojkovýho tamkenče, let's fucking go. Je mi úplně hovno. Ale to nevadí. Tak dobrý. Potom mám ještě jako mnohem víc užitečnější magický předměty. Jako Máš, rozhodně, rozhodně polovinu z těch předmětů nepoužívám jinak, než by RP chtěl, ale A jo. tak to jako účel, když vám člověk dá magický itemy. Můžu tím psát runy. Ne, ale jo. A tohle byl vlastně jenom jeden fight, který jsme rozebrali. Těch fightů bylo víc jako od té doby. Nebo... To byl zábavný fight. Já jenom vidím, jak se fokusnou na Alu a zabijou ho a podcení zbytek skupiny. Například třeba... Nikdy nepodcení No. toho, koho chytají. Třeba moje neskutečné štěstí na 20. Tvoje neskutečné štěstí na 20 by mělo znamenat, že tě prostě musíme jako one-shotnout, protože what the fuck, do prdele. Ale to nepomůže, lebo ona si potom hodí kritikál na oné. Hey, ale víte, co je výhoda, že ty 20 padaly na rozptýlení, ty vole, to padat na někoho důležitýho v tom fightu, tak já se jdu zastřelit, jako. To, jako to štěstíčko tam je, no. Sere mě to občas. Nedá nějaký damage ta Katarína? Dává, kurva. Co se týče posledního fightu, tak jak jsme tam utíkali, tak jako toho s tou kněžkou, to jako, hele, je tam takový, že prostě jako utíkáme a nakonec to stejně vyřešíme tak, že to zabijeme, což je to, že utíkání v D&Dčku je celkem o ničem. No tak ale jako z některých fightů jste utekli a jako jinak by to nešlo. Utíkání je o něčem, když je nemákuje moc. A takový záležitosti jsou. Groxar má otázku na Kapiho, takže vraj ju mám prečítať. Kapi, povídám si s jednou holku a potřebuju, aby byla taková subinka jak ty. Můžeš mi dát nějaký tip na to, jak moc ji mám disrespektovat? Wow. To bych řekl, že není úplně herní otázka k našemu D&D. Hele, stačí si najít někoho, kdo má deprese. Hodá, co? Že někoho, jak je tvoj brat. I was evil. Everyone is evil. Maybe. Shit. To byl jako utíkací fight, kde jste utíkali, protože to byl blbý start, že jste byli jako překvapený skoro tím, no. Oni ty surprise kondice jsou takový jako, bych to řekl, nepříjemný. Člověk by až řekl. Že kurvě je jako hodně plánů například, no. To jsme mohli vidět v praxi. This is not good? Jo, proč jsem právě hodil, proč se mi to spojilo do KDA? Ne, to je sračka. Já nechci KDA. Hlavně já jsem je z nějakého důvodu vykoupil a prostě držím jako bulku KD jenom na bordě, protože why not? Tak to je klasika. Kamo, já nechci KDA. Takže jako jestli někdo staví KD, tak se omlouvám. Nemáte je kvůli mně. Pohodě. Já jsem urobil Adikery z Barda. I guess. Adikery z Barda je klasika. No, tak další fight, který by se dal, bolo ich tam dosť.
Trebárs proti Olafovi. To byl jako... Byl taky zábava. Bavil Já vás bych ten chtěl fight, jo? podotknout- Nebo? Hele, mě bavil, protože jako poslední dobou jsem jako jediný, který stojí na nohou. Ne, tam stále ještě Gwir. S 15 Kvůli tomu, že životama. se zvětšila. Ano. Ne, tak jako tam bylo, jako vy jste se jako fakt perfektně všichni dostali do Cone of Cold. Jako úplně krásně. Ono, jak to vlastně funguje, keď sa zväčší? Dodle dostáva menší damage ten moment, alebo... Má životy větší trošku. Aha. No, actually jako imagine, kdyby Alu byl třeba Hexblade, Warlock, tak jako tam prostě ve frontlince může se neustále za bonusovku healovat, on by byl actually more No jo, a to useful. pak nemáš tu feature toho Healing Lightu. Takže Máš. môj... Hexblade by nevadil, to je subklasa. No teď jo, a ten Healing Light máš z toho, ne? Takže môj potion urobil dosť, áno? Healing Light máš z toho, že to je pak s Celestiálem. Jo, jako to, že Levira tam byla doslova jako huge, udělalo hrozně moc. No teď jo, Healing pak Light Celestiálem, máš z toho- Hexblade je pakt. Ne? Jo. Ne? Jo, Ne. jo. Hexblade je taky pakt. Ne, Hexblade je jak to, ne? Já... Je to fakt. Ty jsi myslel Blade ten. Jo, no. Blade, Hexblade je subklasa, pozor. Hexblade je subklasa, ale můžeš mít ten Blade, to mám. Já myslím, jak mám talisman, tak Jo, myslím, že už tam jsem je tě ještě pochopil, Blade, jasný. takhle. No, Jo. v té chvíli ale by byla jako hodně dobrá frontline, no. Protože za bonusovku se healneš a za akci útočíš. Právě, Já no. se můžu dělat, co dělám, a to je jedno. Jenže Dre je pořád useless. Tak. Máme rádi i damage. A nechcem skončiť zase ako prvý. Čem? Mám 2 životy, jo. Takhle jo, skončit jako první, už to chápu. Nebyl jsi náhodou před chvilkou se mnou na killu? Bol. Kdo je vlastně teďka na řadě, aby umřel jako v tom D&Dčku? Postrojil Zase si já? Levira. Zase Queer, jo. Tak dobrý. Oni se střídají, beru sa Queer, kamarádi, Chtěl umírací. bych ti říct, že jako dalších jako třeba 5 sessionů se jako dokud se nedostávám tak nabral, tak jako bys neměla umírat. Jako je blbý, že se, jakože nemáte heal no, momentálně. Ja sa bojím ale toho, že zase budem ten, kto zabijejú. Já se bojím, že za chvilku budu já ten, Já kdo to vás nedoporučuju, všechny já zabije nevím, a jestli cítí najdete, smutný. jako úplně asi nenajdete diamant jen tak jako. Jasné. To by musel být, imagine, že bys šel do hory a jako úplně náhodou tam našel prostě jako neopracovaný diamant. a za 3 kila Ne. přesně. Takový to, ježíš, já jsem oblev náhodou použil Revify, teď tady náhodou v okolí nějaký diamant. To je jedna Nemáte destovka. Revivify no, momentálně no, takže. Jako, mám, ale je mi úplně hovno. Jej, som posledný. Jako není to teď úplně jednoduchý no, jako pro vaši skupinu a všechno v tomhletom. Toto je dôvod, To prečo som nevidím nechcel... Toto je dôvod, prečo som nechcel hrať Ono oné. to někdy bylo jednoduché. DFTčko. Jasně, že to bylo jednoduchý na akademii. Jo, to je pravda. Vlastně. Na akademii jste měli pohodičku. Jasné. No a ne snad. No ne. Relativně. Jako Berus umřel, ale tak... Kdy ne? Přesně. Ale aspoň Berus nebol úplne ten prvý, kto padol. To byla teda hnedka první session, no. No. Tam jsem si mohl dovolit hodně, no, když to byla simulace, no. Tak. A to, jako... Není to zase tak hrozné. Docela dost z vás ještě žije, víš. Jakože neumřeli nikdy, víš, jako tak jsem to myslel. Alu, Drea... Keby to aspoň Nejo. nerobí to, že prostě za každým je ten check ťažší. No jako příští Berusovi checky na Revify jsou 12 už, no. Let's go. Ještě, že ho nemusíš házet, viď? Si nemůže rozhodnout, že když ho najdeš, tak nepůjde. Dobrý, tak potom ho aspoň vezmu těch 300 goldů zpátky. Asi z té mrtvoly jenom hajzle. Beru si ty magický itemy, beru si těch 300 goldů, kašlu na tebe už. Sakra je po mně. Ne, tak není.
No tak je. Typo, jaký tam byl ještě takovej... Jako byl tam utíkací fight, jeden. Byl tam fight s Aoisax, držte hubu. Který jste vyřešili dobře, byl tam fight se zrcadelníkem, který Dre ukázal, jaký to je, když dostane 100 damage. To se mi nelíbilo. Mně velmi. Víme. Ale já jsem se pomyslel potom hnedka vedle, takže to je v pořádku. Klasika, no. Ty vytáhneš nějakou píčovinu a já ti potom... A já ti potom nerfnu item, protože mi dojde, že je možná trochu broken. To je špatný. Takže Runcarver dostal změny. Jo, ale teďka jsme se celý už bavili o tom, co mám dělat, takže příště, když mi dáš nějaký item, tak se nebudu na nic ptát. To je v pohodě, já ho stejně nerfnu. A to je v pořádku, aspoň jednou to využiju do plný síly. Nevyužiješ, protože já to v ten moment nerfnu v ten moment, protože se snad mě na to nezeptal. Aha, úžasný. Yes. Ono se mě neptat znamená, že v ten moment mám instantně možnost udělat v ten moment. Ale ohledně tak si to mohli dát celý ty 2 aktivace za akci. Jednu. Teď už jsou jako za akci, no. Ale každá zvlášť. Mhm. Protože to je jiný efekt. Jo, ohledně lepšího osudu, ten strach ze tmy, no. Tak nechceš tomu jako třeba snížit to, kolik to stojí? Ne. Protože to může mít docela huge efekt, když jako někdo to posere hodněkrát. To je pravda, ale zase finout 3 saving to za sebou je celkem je celkem těžký. Je, no. Ale proto to má efekt na každém failnutém. Nejenom, že prostě to jak to je drahý, tak to prostě občas odrazuje od používání. No tak je to něco, co není hlavní feature toho taky. Je to sekundární feature, na kterou máš přemýšlet, kdy ji použiješ. Já si zatím docela stojím, že to stojí tolik, kolik to stojí. To stojí 2, ne? Nebo kolik to stojí? 2 ze začátku, potom další a potom další, takže dohromady 4. Jo, ty to znova triggeruješ. No. Popřemýšlím nad tím. Já bych dal buď jednu za Bude každou, to stát nebo... 3 za celou dobu. No, jako jednu za každou, nebo buď... První aktivace stojí to 3. Možná, uvidím. Ještě se na to podívám. Pýtal si to, co jsem ti písal? Že jsi myslel to? No jasně, to jsem myslel. Nebo každá aktivace jednu. Uvidím, ještě se na to podívám, to teď jako nemá cenu řešit takhle on the go. Shit, co dělám? Ja som trebárs aj včera s Gruxargom riešil zo pár vecí. Vlastne to, tým, že sme mali obaja nočnú, tak sme celú noc telefonovali. A riešili sme, že Berus je prakticky z každého niečo. Levira je najlepší tank, ale Berus ju vie v tankovaní nahradiť. Drea je damager, ale Berus ju damageovo dokáže nahradiť. Jsi Rogue Barbarian, of course. Potom Alu je healer, ale dokáže ho jakž tak nahradiť. Berus jako je... zrovna Alu umíš nahradit úplně nejhůř, jako. Jako ano, zatiaľ. To nikdy nechytneš už. Alu už ne. Taky. Leviru chytne. Tak ako... Teď jsi udělal 11 na hitpointy. Ako... Chcem povedať toľko, že... Ne, Berus, že nebude nikdy v ničom dobrý. No. Ale dokáže nahradiť niektoré ich veci, v čom sú oni najlepší. Jo, to jo, no. Že Berus je vlastne ten najlepší náhradník, alebo taká výborná výplň. Berus už potřebuje jenom jednu věc a to je milý weapon. A vyhodí na death savey. Ne. To nedostaneš, to víš. Ja viem. Musel by som sa stať Rogunou level 13. Yes. Což už nedáš. Dám. Ne.
na leveli 22. Aha, já jsem... Nie. Ne, počkať. Na leveli 19. 19. No a končíme na 17. No a? Pak nějaký one-shoty po kampani, jenom beru slovo 20. Dokázal jsem to! Počkej, my končíme na 17. Ano, to jsem říkal asi tak 6krát. Já jsem u toho 6krát nebyl. To je blbost. Kámo, doslova jsem to říkal, když jsme jako byli několikrát, když jsme se bavili o jako takový něco jako mimo Session Zero. Tohle nevymluvíš. Končíme na 17. Takže pokud jste měli nějaký plány nad 17, unlucky. Já jsem měl plány, nevím, moc ne. No tak V podstatě asi do téhletý doby, pak teďka nad tím přemýšlím. Přemýšlel jsem nad několika multiklásama. A já? Představ si, že by teda byla Hexblade Warlock. musíš najít Hexblade. Nemá náhodou meč. To není živý meč. Stejně Jaký jako máme nechce, téma? ale i tak. A nemáš ani charisma requirement, jestli se nepletu. Jaký Pokiaľ máme téma? chceš, Říkáte, že můžeme hrát Warlocky přes inteligenci. Jo, to jo, ale tak jako v té chvíli nemáš tu zbraň. Kapi, ja ti poviem takto, pokiaľ chceš pakt, tak môžeš sa opýtať Berusa alebo Alua. True? Ne, Alu, to by teda Alu ti neudělalo. môže vybaviť pakt so jeho stromom. To by teda neudělalo. To je slabožské. Also, teda když stáhne od Ahlo, jo, to je super, to mi nevadí. Hele, jestli chceš, tak ti normálně představím Demon Lorda. Jestli můžeš dát jestli Ancient chceš, One pakt. O, tak jo, se tam s těma kamarádama. A však jako Dokonce- teda, jestli bych chtěl pakt s Demon Lordem, tak myslím, že se dá zařídit i bez vás. Ja by som vedel vybaviť one. Už budou umět lítat konečně. RP, ja by som vedel zohnať one. Undying, nie? Ne. Ne? Ne. A jaký by vedel Berus zohnať pakt? No, já myslím si, že jakýkoliv pomalu, ale něco asi jo. Hele, já dokážu Celestiála. Jak by se brala Raven Queen? RP, když je to uvěznění, počítá se to jako pakt? Ne. Ne. Jako jaký pak se počítá Raven Queen? Asi... To je bůh, ne? Dev Domain Cleric. Ja ti viem vybaviť Pact of the Tree. Len musíš uctievať môj strom. To zní dost hodně blbě. blbě, jako si musíme říct. Pact of Bonsai. Uznívej můj Hej, ale to Dívej, zní můj dobře. strom. Já si nemůžu pomoct, ale to zní prostě dobře. Že? Pact of Bonsai nebo uctívej můj strom? Oboje. Je to skôr bonsai, ale jedného z dňa z toho bude strom svetov. Jak na Ofajtu jsme se bavili, nebo bavili jsme se o tom, co byste napravili nebo upravili? Fokusovanie Drey, Berusa. To byl jeden Jo, fight. až to by měli vždycky jít pod Rey, podle mě. To se mi líbilo, já bych to zopakoval. Já si teda musím dovolím nesouhlasit. A mě to je co? Ukradený. Bylo hezky řečeno. Ale ja som aspoň zistil, že inteligencia postav, napriek tomu, že tvoja postava má 11 inteligenciu, tak môžeš si dovoliť ju hrať na vyššiu inteligenciu, keď Wizard, ktorý má 19 inteligencie, môže hrať tak na 8. Jo. Nehraje na 8. Tak Na 9. 9. Alu taky není charismatický. EP, nepovieš mi, že človek s 10 inteligenciou Hej, chill. Do tohohle nehodlám zacházet, toho se nedělá. Když ty není, tak ho nemůžeme pomlouvat. Přesně tak. Co? To potom To- ztrácí to- významu. To pravidlo se změnilo. Odmítám tohoto dělat. No. Tomáš, na budúce tu musíš byť. By odešel, Chýbaš pak nám. nebyl. Máme ťa Na radi. ní moc zlý, a to je jedno. Ten overlay se dá ještě přeměnit. To je v klidu. Je tam ještě místo na jeden rámeček. Takže keď budeš mať čas, tak
Dojdi. Jak dlouho to vydržíš, je už na tebe. Hraješ někdo od nás? Samozřejmě. Mě už to nebaví, RP. Máme ještě jednu tému, neboj se. Ještě jedno téma a dáme hyperroll na něj. Mám ještě 2 témata a ty jsou kratší. Ale my jsme mysleli, že nás nebaví to TFTčko, No, nie ono. já jsem myslel též to TFTčko, jakože už jenom dáme hyperroll a máme to z krku. Klidu, chlapci. A co budeme dělat potom? Budeme mít domluveno. Čau YouTube. Čau YouTube. Docela bych rád viděl nějaký nápady na ten formát lepší, děkuju. Jo, a příště by ses měl zeptat jich jako na otázky. Jo, to je super, a jako nikdo nepíše, víš? Tak jsem se dneska zeptal vás a vy jste byli taky jako půlku času neschopný v tomhletom, takže... Jsem půlku času nebyl ani doma. Buhu, Já jsem napsal jednu otázku. No, Já jsem stával o 18. Já jsem zapomněl, že jsem to tam psal dneska totiž. Vaše výmluvy na dnešek jsou žádné a nulové. Musíš to napsat den předem. Já to Mně se rozbila kreativita, já za to nemůžu. To o tebe slyším už po druhý. Jako mě taky, hele, jakože já mám i problém jakoby napsat ty příběhy jakoby do kandaly, takže... Já bych měl taky problém napsat příběh do Kady, protože RP mi zakázal Menkeleho. Ano, Kapi, mě nebaví hrát furt se Lordama totiž. Ty příběhy můžou být na víc typů. Do Kandaly se Lord hodí, ale... jsem na to zapomněl. Stejně jako s tím manuálem, co jsi mi poslal. Já vím. A pořád si ho nepřečet. Očividně mám už jenom 2 témata, takže to dojebem v hyperrollu. Co jsou artefakty, se kterými jsme se setkali? Tady to je hodně, ale hodně složité téma pro mě, ve kterém musím bruslit. No, já si myslím, že Berusova runa mohla z Berusa urobit Tora. Ano. Abych to specifikoval, tak jsem myslel tu runu, co si přivlastnil Berus a... Ne, Berus ju doslovně ukradol a Berusovi potom byla ukradnuta. Ano, překlad jako Berus dostal knockout tou runou. Jo. A Berus a i v reálnom životě. Ano. Počkej, ale vlastně teďka vlastně v téhle chvíli by Wingwir mohla něco vědět jako o té runě, ne? Když má už nějaký znal. Ne? Ne? Byla to čím umělo vytvořená runa. Tomu říká runa, ale nebo na tom jediný runový jazyk. Předmět, o kterým vám říkala Dreja, že je posetý runami a je kolem něho nemrznoucí leď, to vypadá jako, že to je nějaké podobné, co si budem. Doma se říkalo runa z vašeho pohledu, nemusela to nutně být runa, to co našel Berus? Jedno je bleskové, druhé je ledové. Jo. There's a storm coming. Takže to má actually nějaký význam. Podle mě my to na konci zjistíme a já už jsem to použil tu věc, já vím, kde jí mám. Tu runu? Jo. Berusovo? No. A na nás? Ne. Alebo? Jakože jsem si něco udělal narrativně v klidu, ne? Že weba použita proti vám. Počkať, oni ju chceli iba skúmať, nie že s nej niečo urobia. Zkoumáš? Jo. Nemáte děs v očích, takže dobrý. Zatím. No ne, já se bojím toho, co se stalo s mojou runou. Já ti jednou řeknu, co se s ní přesně stalo, jaká byla její cesta. Byla zničená. Ne, je celá funkční stále. Jenom už ji nemají. No čo z nej vzniklo? Napája světlo. Vidíš tam tu lampu? To je ono. A Berus jenom do piče. A vidíš, Berus, víš, jak by si pomohl, ty vole? No, ale já bych to v tom moment vyrvala, že aspoň nabrali, nech to je. A oni, no, tak my se snažíme udělat takovou duplikáty toho, abys to mohl mít. Že v tom případě chcem, aby bylo světlo v Low City. Dávajte hned, zadarmo. A to světlo v Low City, co tam chceš vidět? Jo, no, přesně.
Kámo, Jak večer nebudeš vycházet. víš, jak je tam nebezpečné, já chcem, aby moja sestrička viděla, ona, když jde po tmě z domu. Je fajn vidět člověka, co tě pobodá, než tě pobodá. Se omlouvám. Mal by si se. Proč? Mal bych? Ano, Jsi si jistý? ano. A za co? Za všetko utrpenie, čo si spôsobil. Toho je dost. Virusovi a jeho rodině. Aha, tak to je v pohodě. Pochopitelný. Dá se toho neudělat tolik. Hej, actually jako za většinu si může Berus, jako. Ale nějak jste nepotkali jako moc artefaktů jako v rámci jako artefakt levelu. Ani tohoto jako nutně nemusel být artefakt level. Ale Mně se vypadá to nejvíc jako líbil artefakt. mně se nejvíc líbí dýka moje. Je to láska. Co? Moje dýka. Jo, já vím, že se ti líbí. Ten nádherný artefakt. Že Želi, jo. chodíš s tím Yasuom do ryti. Prejheli, no Jestli nehrajte aspoň- tohle, to je vrok. Nevím, jestli to bylo to samý. Piče, kolikrát už máš toho Yasua? Hodněkrát. Nehraj ho. Hraju to vždycky jinak kolem toho Yasuo. To má nezajímá, nehraj ho! A poslední téma, Já které rychle kupuju toho všichni z Yasuo, vás milujete. Je Neustále Virik. mě s ním serete. Kdo je zahalený mák a proč se ukazuje skrze historii více postav? Tam není spomenuté aký mák, takže to môže byť aj Virik, lebo Virik tiež chodí není zahalený. zahalený. Chodí zahalený. Jednou jste ho viděli zahalenýho. To stačí. Protože šel na tajnou misi. To ma nezajímá, alebo zahalený. To je jako jo. Takže môžeme teraz špekulovať, že takzvaný Olaf alebo Virik sú jedna a tá istá osoba. Keďže Olafovi sme nevideli do tváre, čož znamená, že môže to byť Virik, nemusí to byť Virik, môže to byť Olaf, nemusí to byť Olaf. Môže to byť Bob, ale pochybujem. A čo keď Bob, Virik a Olaf sú jedna a tá istá entita, čož vieme, že sú, ale prakticky majú niekoľko tiel a nastáva tu otázka. I'm gonna kill myself. Já jsem v tom zamotaný už. Kamo, Jsem to A- jediná, kdo neřeší, kdo je Virik. Prostě Virik 1, Virik 2. a ďalej, máme A tu Bob. ďalšie veci. Keďže Virikov môže byť hromada, máme tu normálneho Virika s mäkkými íčkami, má tam CK, potom je tu Virik s mäkkým tvrdým, potom je tu Virik s tvrdým mäkkým, potom je tu Virik s tvrdými, Virik s tvrdými, Virik s tvrdým mäkkým, Virik s tvrdým mäkkým, Virik s mäkkým tvrdým, Virik s tvrdým mäkkým, Virik s dvojitým V, Virik s tvrdým mäkkým a dvojitým V. Mám pokračovat? Já už jsem se Mám v tom toho veľa. zamotal. Už jsem se zamotal. Já jsem se taky Tak máme. ztratila, já nevím, co říkala, co ne. Chcem povedať, je tam minimálne veľa Virikov. Ano, bych řekl, že chápeme, jako Legie Viriku je to, co chce vidět Berus v kampani. Já... Představ si svět plný Viriků. Kolik? Svět plný Viriků, kde každý dítě, co se narodí, je pojmenované Virik. Podle mě Virici mají svoji vlastní... podle ale mě kde myš. žijou. A jich tam My tak až 20 myš, milionů. Jsou to bohové tady toho světa a občas pošlou nějaké své děti do světa. No říkám, my A až... Víte, co si myslím já? Já si myslím, že to moc řešíme, že prostě zatím nic není. Na konci A- kampaně, tak kdo byl ten Virik? No, oni se jednou potkali na akademii, řekli si, že mají stejný jména, tak jeden hodil disguise self, aby mátli lidi. To sa nestane. To bylo trapný. To by bolo moc jednoduché. Občas jsou věci jednoduchý. Nejsou. Ne. Ano, jsou. Veci nemôžu byť Když jsem jednoduché. naposledy měl jako něco složitýho. Vždy? Já nevím, třeba vize. Vize mám rád, to jo. Ale No, vize máš jsou takovou rozdíl, jako- to je vize jenom. No máš v nich takovou malou úchylku, no. Tak já nemůžu za to, že chodíš furt za Raven Queen. Já za ní nechodím, já jsem za ní přišel jednou.
No vidíš. No. To stačí. OK, jednou tam šel omylem, to chápu, ale... Jaký moje chyba, že ty za ní chodíš? Ne, to nebylo, že za ní, poprvé jsem za ní nešel. Kdyby se mi neobjevila Tak proč jsi vešel do těch dveří? Protože když se před tebou objeví tady úplnej chrám, tak do nich prostě vejdeš, to jsou jako hezký dveře. Jako byly, no, ale proč do těch chodíš? Tak víš. Jako... Víš, jako není to úplně nejchytřejší, jo? Je to chytrý. Kámo, a hezký dveře jsou hezký dveře. Vešel by někdo jiný do těch dveří? Já. Všichni. Počet, jak vypadaly prostě temný dveře? Přesný popis ti teď neřeknu, ale prostě jako dveře do chrámu Raven Queen. Který No, se tak to objevily nejde. ve zdi. Já bych tam nakoukla, pak bych to zavřela a odešla. Jo, to jsem chtěl, no. Utíct. He tried that. And it didn't work. A jako pokus dobrý, no. Akorát, že ne, no. Já jsem tady šikanovaný, to je hrozný. Ne, nejseš. Aspoň víš, jak to je. Myslím si, že je všechno proti vám v tom světě. Měl by si přestat a lhát. Však ale je. Není. Stačí, že to ne. A hlavní tvorca je proti nám, a to si ty. Velký tvůrce. To se snaží nahnat body. Proč máš z toho Yasua? Já jsem nepovedal velký tvorce, já jsem povedal hlavní tvorce, tam je Já rozdíl. vím, já si dělám srandu právě. Je to jedničková jednotka, to nemůže být tak silný. Ten Yasuo je vždycky silný. Navíc Yasuo nedává největší damage. Dávají kill. Výhovorky. Kdo jí věří? Nikdo. To je demokracie, my si vybíráme, komu věříme. Podle mě jelikož... Kill také- dala 2525 Lži, damage. kacířské lži! Yasuo dal jenom 1230 damage. A ne, Heli si nemůžu znepřátelit, ona je jediná, která chápe, že je to prostě náhoda těch vyriků. Ne, podle mě ona Ne. má něco s těma vyrykama v backstory a prostě... Oni byli takové Ona vůbec konspiruje, nepodstatné. jistě! Já se jdu střelit normálně, to už. Ona je vyrik. No i na čokeť. Já se jdu normálně zabít. RP představí random magické NPC, které má vést možná někdy k Fejdaru. O, jsou všichni. Všude jsou vyrikové, tamhle je vyrik, tamhle je vyrik, ty jsi vyrik. Livra si s tím neláme hlavu, pana je vyryk. Ojebaný Yasuo! Vy doslova vypadáte jako No konspirační jasný, teoretici. odhalili jste mě, jsem celou dobu vyryk. Celou dobu Ano. se maskuju za slabou Yasuo nedává velký Teda damage, Ingrid. mezi tím ten Yasuo do piči. Ne, to je prostě jenom jakýkoliv mák, který ho teď potkáte, je automaticky vyrik. To je kampaň! Ne, já jsem vyryk přece, Však si. celou dobu. No, ty jsi jeden z nich. No, To je celá jasný. legie. A nezabudni na oného, na Vixa, či jak se volal. Cože? Ten hroch. Vika? A Vika, no. Ty jsi konspirační teoretik, bro. Já nikdy. No teď. Já nikdy. Jo. Ne, já jsem ti toto už písal. No jo, a já jsem že už předtím říkal, že to je konspiračka. No je. Neříkal Ale jsi, to že ty nevadí. nikdy? Já nikdy. Já už jsem si zmatený. On nikdy, ale teď jo. Pomoc. On věří v armádu vyriků, která mu zabije sestru. V tom prípade Berus bude bojovať proti tisícom vyrikov, len aby proste ochránil svoju sestričku. A umře. Ale jako dobrý bratr. Ne. Jo. Tak když nejsi dobrý bratr, tak jako špatný bratr. Ne, najlepší brat. No tak vidíš, jo, nejlepší bratr. Jo, vás je víc vlastně, no, true. Vy si musíte říkat, kdo z nás je ten dobrý brácha?
Ten Bejus. pravej zleva. Bejus. To nejlepší brácha je Bejus. Proč do něj kopeme? Nekopeme? Jo, tak počkej, my ten mi chceme. mluví. On si za to může sám vlastně. Ano, to je doslova napsaný v tom dokumentu o Temiel. Všichni mají k sobě nějakou lehkou informaci, Temiel má, jako myslím, že doslova první větě, že šišla. Proč nepřestal dankovat ta... Proč dankuje Poppy? What the fuck? What the hell? No... Občas to TFTčko mi vzal takových vyriků. Oprah rozdávala. Já jsem smutný. Ale Hailey by mohla povedať, že za jej mladých časov tak to nebolo. Že dostaneš dělo za chvilku tímhle tempem. Prý, tak když se s váma všema uvidím, nikdy nechcem umřít. Kdy bude další okolo stolu? Tak jako to se furt jako pracuje. To je work in progress, víš co, no to... Ale jako... Já vím, že se to trošku můžu sám, ale vy jste hrozný konspirátoři jako zase. Není pravda. Nikdy. Jo, furt. Povedz mi najhoršiu konšpiračnú teóriu, čo som ti dal. Jenom jednu? Môžeš koľko chceš teda. Musím vědět náš chat, ty jsi toho říkal tolik, že spolku toho nepamatuju. Už je tvoja chyba. No to rozhodně. A jako neříkej, že těch teorií nemáš málo. Mám. Lžeš. Ja nikdy. Teď. Jsi na to, když se rageuješ u lolka? Vždycky. Ach je, nelžeš. V tomhle ne. Výjimečně nelže. On se změnil, on už nelže. Ako Tak by si som na to jdeš. klamal. Si na to jdeš, kolik jsi mi poslal konspiračních teorií okolo Spelljammeru? Ako zratané to nemám, Ale minimálne tých 80 to bude. asi jo, no. To bych se jako nebál, to je takový malý počet, víš. Myslím, že ostatní tě nedoženou jako dohromady. Ja verím, že jedného dňa to dajú. Protože kdo jiný by chtěl dělat konspirační teorie? Náhodou konšpiračné teórie sú velice krásna vec. Když polovina z nich se týká vyríku. Actually ne. Není pravda vždycky. Jen půlku času. Iba tak 50 je o Virikovi. Stejně jako je Viriku. No ja mám na každého Virika konšpiračnú teóriu. Fakt povídej. Co si myslíš o 2TV Y R měkké IC? 2TV, tvrdé I, R, meké ICK, alebo Jenom co? K, jenom C. A to je tento. Dobre, tak podľa mňa tento Virik je jeden z tých menej hlavných, ale napriek tomu je to jeden z cestovateľ dimenzií rovnako ako všetci ostatní. Čož... No prdele, co? Čož o ňom značí, že on má jednu z tých schopností, ktorá dokáže dimenzionálne cestovať cez ostatné pláne. A toto je ten Virik akurát, ktorý otvára portály ostatným Virikom a vlastne je to ako jeden z Rickov v Rick and Morty a vlastne toto je akurát ten, ktorý ich naviedol k tomu, aby sa rozdelili a začali cestovať po celom svete. Takže není hlavní, ale může za ten hlavní plán. Áno. Lebo hlavní sú vlastne, už jak poznáme, Virick s mäkkými, Virick s tvrdými, potom tu máme dvojitého Viricka, proste za každým tam musí mať CK. Každý, čo má CK, je hlavný.
Ja takhle. Trebárs Baubirik je v reálnom živote... Je to reálny herec v našom svete, ale verím, že je to jeden z hlavných Virikov, ktorí vlastne cestujú univerzum Spelljammeru, čož tvorí krásnu kompozíciu k tomu, že majú spojitosť s reálnym svetom a za všetko môže Amerika. Já bych měl otázku. Kolik z Viriků a který přesně se jako někdy stavili na tu Eternu a co tam dělali? Počkať, to si musím tiež otvoriť. Vážně. Mi to musíš dělat, Kape. Tak, Já z toho normálně chytám deprese. Tak toto viem presne, bol to... To vím přesně, to byl Virik číslo 82. Áno, a to je dvojité V, tvrdé I, R, tvrdé I, K. A bol s ním Viríc s tvrdými Ičkami. A jaký V? Dvojité. Jo. A jako C nebo K? Nebo CK? K. Dobře. Lebo všetci, čo majú CK, sú hlavní. Jo, dobře. A co tam dělal? Tak to mi RP povedať nechcel. Jo. Tak detálne. A tak aspoň můžeš naznačit, co tam dělal. Takže vraj je jeden z tých, čo môžu za nejaké chapadlové monštrum. A druhý tam vraj bol urobiť polievku z nejakej príšery, ale že vraj sa mu nepodmanila. Jaha. Vraj mu tá príšera povedala, že jediný, kto ju porazí, je One Punch Man a nakoniec ju aj uvarí preč celú dedinu. Virikovi je 37. Jo, to je tam, to je náš hrdina. My už jsme zapomněli. Nebyl to náhodou žena? Ako Virikovia majú medzi sebou aj zo pár žien, majú tam dokonca aj hrocha, ktorý sa volá Vík a stretli sme ho. Mali sme ho na lodi. Potom tam máme vlastne Levidu, ktorá je jedna z Virikov, takže to je tiež žena. No vidíš, to je Kvir? Virik. No. Ale mohli bychom se jako zastavit nad tím, že jako už prosím nikoho nepřejmenovávejte. Já i teďka mám problém si pamatovat, že to je Kvir a ne Levira. A teď jenom ten album, počkej, já jsem Rík, Virik. Tak ale to však tomu došlo až teraz. Jediný, kto nemôže byť jeden z Virikov, je Berus, lebo on je monak. Jo, a může být teda jeden z Viriků. No, u teba nevieme priezvisko, takže možno si sa narodila z jedného Virika, takže tým to z teba robí Virika. No, teď ani nevíte Virikovo příjmení. Je to Virik. To je jedno. Ach jo. To má cenu vysvětlovat. It doesn't make sense. Dobře, který z Viriků je nejmocnější? No, je to samozřejmě Kvir. Ne, je to ten, čo má meké Ička, normálne Včko a ten vlastne toho prvého, čo sme stretli. Jo, ten, co ukradl runu. Áno. Za... A s ním vlastne potom ešte Virik s tvrdými Ičkami, to sú dvaja najsilnejší. Tých dvoch, čo sme stretli. Z toho odjebanej mozek. A kdyby se potkal Virik s měkkými Ičkami a Virik s tvrdými Ičkami, kdo by vyhrál? No... Tu je problém, že oni dvaja sú vlastne prakticky jedna osoba, takže vtedy by nastal paralelný problém a pri tebe by začalo obrovské výbuchy, ktoré by spôsobovali čierne trhliny s čiernymi dierami a instantne by si zomrel a jediný, kto by prežil, by boli Virikovia kvôli tomu, že vlastne oni tam sú, ale zároveň nejsú. Jo, takže by v podstatě nic se nevyřešilo a zničili celý svět kvůli tomu. No, normálka. Můžu jenom podotknout, že Virikovi je 37. Ne. On je taký starý, a že má tak 16, 17. V tvý teorii mu je 16-17. Aj počkať, to je ten ďalší Virik, vlastne oni majú rôzne veky.
Ja vlastne, však ako vieme, že San Virik bol jeden z prvých Virikov, ktorí porazili niekoľkých bohov a vyzeral trošku ako opica, čo z toho vznikol vlastne... Nevytahuj ten Dragon Ball lore, fuck you. Chcem povedať, Sun Wukong není z Sun Dragon Ballu. Wukong, já vím, já jsem jenom slyšel něco s Vocasem, takže jsem myslel, že Sun Ja Wukong. som povedal San Virik. OK. San Virik vlastne z neho ide rodová línia Alua, takže áno, Alu má v sebe jedného z Virikov. Takže Trixara Feanor je jak Virik, prosím. Trix, tým, že je človek. On je Adam ano, Virik. všichni lidi jsou prostě jenom kvůli tomu, že jsou lidi, tak vlastně to budou, tak jsou to on bol Virikové. prvý človek, on je samotný Adam Virik a zároveň Eva Virik. Takže všetci ľudia vznikli z Virikov. Jo. Aha. Mám další otázku. Jak je na tom Nihil Bromson? Jak se zvládli rozmnožit první dva Virikové? Jak vlastně probíhá Virikův rozmnožovací cyklus? Však oni sú jak ženy, tak muži. Pozri sa na Leviru. Takže Virikové se množí normálně jako normální lidé? Väčšinou. Co? Lebo máme tu trebár s Nihil Bromsom, čo vlastne bol špeciálny experiment. Virikovia sa chceli deliť navzájom a tým pádom vznikli plazmoidi. Chceli sa sami od seba deliť, aby nemuseli mať spolu žiadne nic spoločné, ale tak vznikli plazmoidi. Dobře, a další způsob je... Opovaž se mluvit dál, chlapi, opovaž! Můžou najít u menšiny Viriků. To chce alkohol. Tak Virikovia sú vlastne vo vlastnej dimenzii, ktorej sa narodili a zároveň tedy ju stvorili. Ta dimenze se jmenuje Virik. Ano. Synatoris, prosím tě, co to šňupeš po nosích? Synatoris, přestaň vařit, já teď udělám trošičku něco seriózního, děkuju. Přestaň vařit. Už to převařil, je to mrtvý, je to doslova jenom horká voda. Nic jiného si neuvařil. Je to voda, která je horká a z nějakého důvodu studená. Ale... BTV, pokiaľ chcete, ešte musíme čakaj. Pokiaľ chcete vidieť video, jak Berus varí, čiže budem tam jasné, že ja, dajte jednotku do chatu, pokiaľ to bude na YouTube, čož asi nie je tam, tak tam do chatu dajte tiež jednotku, ďakujem pekne. Pokiaľ ste doteraz zóne vydržali tu. Já bych se chtěl ještě zeptat, myslíš si, že byste Virikové mohli rozmnožovat pučením? Takže očividně Kapi má zase retardovanou otázku, a my budeme pokračovat k Bolafovi a Virikovi, neboli rozdílným osobám. Rastliny ľudia. Držte hubu. Rastliny jako entové? Rozdílný osoby. Berus chce enta, nepodporuji ho. Tak. Bolafa jsme zatím mohli vidět proti vám na lodi, na akademii. Nihil ho má v backstory dvakrát. Jednou, když mu dal, když viděl ho odlítat s Ellie a po druhý v rámci jeho vzpomínek na jeho uvěznění nějaký. Synatoris, nemůžeš si dát na svůj koncept jedničku. Já nevím, o čem hovoríš. A následně jsme ho ještě viděli ve vzpomínkách Queer, což nejsou vzpomínky nutně Queer, ale jejich předchozích životů prakticky. Vynechal jsem nějakou Bolafovu zmínku, protože Bolafa jste tím... Na Xerisu jste ho ještě viděli, Tetru. A vlastně Drea, tam to nebylo viděla, ale spíš slyšela. A viděla Mindray Illusion. Jo, Tetru. Což nemusí být přesný. Takže Bolafa jste viděli víckrát jak Virika. Pam. Jde temný Virik. Čož nemení na tom, že to keď dostala jistá osoba. Virika jste viděli 3krát, Bolafa tak 6krát, 7krát. Já jsem ho viděl raz. Bolafa? Ano. 3krát. Kde je? Akademie? Xeris? Myslíš, ty dvaja trpaslíci na sebe to bol tiež Bolaf? Ne, myslím to, jak rozděloval loď, na který Ellie utekla.
Já si tam pamätám Elia Trpaslíka. To nebyl trpaslík. Či to boli dva gnomovia na sebe? Jo, Míšo, ještě ty začínej. Dvakrát Vole, je ten si první umřel v rituál. rámci kampaně. Nenuč mě tě zabít znova. Prosím, Kamo. můžeš zabít Alu a já už chci toho druhý. RP, ja ti poviem takto, každou smrťou to bude iba horšie. Ne, pokud bude definitivní. Ať ho zabije Virik. Keď bude definitívna, vtedy nastane pravý problém, lebo začnem aj s dimenziou z mŕtvej dimenzie, zo Shadowlermu a všetkých My ti týchto vyhodíme budem ze skupiny vyhľadávať. hraní prostě, já to nevidím. Hele, já bych chtěl podotknout, že jako... V tom případě že budeš si v tuhle ma muset chvíli nemáme bloknout. goldy ani jako na další smrt tvojí, takže... RP v tom prípade budeš si ma musieť bloknúť, lebo na veky vekov ti budem písať o Vyrikovi. Prostě jenom 66 adres. Ale co když Virik? Ale si na to teď, protože já bych... Vyrik číslo 382, Takže, ktorý má dvojité V a hned za který tým už normálne V. nepoužívá normálně Ička a Y, on používá Očka ještě. si na to teď, Tohle je prostě- vorok. A namiesto Ička je jednotka. Si na to teď, protože je taková otázka. Očividně, dámy a pánové, vám děkujeme za tohoto kolem stolu. Tenhle ten zvláštní shitfest zkusíme přepracovat do normální diskuzní podoby, u čehož budeme potřebovat nějaký témata na řešení. Minimálně to bude další měsíc, takže minimálně 3 epizodky budou před dalším kolem stolu. Jo, takže napiš to. A čeká nás kurva Safarel. Jo. Ne. Všichni se bojí, protože jsem je až moc děsil, není to tak hrozný ve skutečnosti. A potom bude tá epizóda, V skutečnosti to je horší. potom namiesto Spelljammer Safari. bude, jak Berus robí v realite koláč. Ano. To je Safarel tohle. Sem letíte někam. Já teda asi tuším, já teda vím, kde ona je, ale to vám říct nemůžu. Si na to teď. Ale můžeš. No. V Ale lese. když, To je jako blízko lesa. jak Let's mám go. použít nějaké přirovnání... Dámy a pánové, nebo vám děkujeme za sledování. Dobrou noc!